Takže od minule došlo k vyvážení hlavy tímhle způsobem. Hrnec už slouží jako stojan, protože díky vyvážení nedochází k chvění, teda dochází ale k malýmu. Tak, máme to euro bezpečně zastručený do zásuvky. Tisíc 400 otáček v akci. Máme zachytávací euronářadí. Křížový. Tak motej. Krásně nám tu vlaje, trochu se mi zadrhla ve voku. Podívej. Dneska sice bílá, vole. Nic se neděje, vole. Cukr vevnitř na stěně. Nechy, nechy, nechy. Ještě ta líže furt.